teďka. Teď to vidět není, ale to je cíl naší cesty. Ahoj přátelé, já jsem Roman, Janíčka, Láďa, Eliška. A jsme opět na dalším krásném výletě. Tentokrát Šibeniční vrch na Stodě, nebo za Stodem kousek. Jo, tak se tam jdem podívat, já jsem tam byl. No, to bylo mrtvý moře, ještě marot. No. A Janíčka tam ještě asi nikdy nebyla, viď? Ne, Janíčka tam ještě nebyla. Já tě vidím, neboj. Tak se tam jdeme podívat, opečem si buřta. No, tak uvidíme, co se naskytne. No jo, když se to vytentočkuje, tak... Jo, pomalu jak v záhadě Blair Witch. Janíčka paparazzi. Já se podívám na obrázky. Ježiš, tam je prase, Ládi. Vidíš ho? Ne. Vidíš ho? Ježišmarja. Pleska! A malinký tam má ve prostředku, viď, na tom obrázku. On jsou miminka. Maminka. Tam je taky... Informační tabule. Jelen běhá, no. Jako blázen. Běhá jako blázen, jo, jeden. Víš, jak to by možná někdo tady potěšil. Už bolí nohy. Krásný les. Len jo, Adi. A srnky? Srnky tady jsou. Tady jsou srnky, aha. Tady hrabaly. Tam hrabaly, jo. A podívej se, tam hrabaly určitě prasátka. Prasátka. To byly prasátka, nebo to byl nějaký traktor? Ne. Co? Prasa. Prasa, jo. Velký prasa. No to... Pojďme tam já, díra velká. Tam je díra velká, jo. Mojí takové zvěři, víš, aby to nekousala. Ale jsou ty žlutí trabičce ve třídy? To je to modrý. Jdeme potom, ale to umírnější na spátku. Jdete prudkou. Já? Jdeme mírnou. Kde máš rukavec, Andrej? Eli, jako vůbec. Andrej. Tak tady tuto půjdeme my a my tam půjdeme první město. Babi! Takový půjdeme, Adi. Poneste to. Zvládnete to. Koukej, babi, to už tam nechá. A to bych se běhat. Nebo mám jít si, teď s nima, s chlapama. Tak pojďte za Andrýskem, on nám bude říkat se. Ježiši, Maru, Andrýs. Andrýsek už se válí. Tak tam holky nechoďte, musíte okolo. Tady je ten šupřil. Je tady šupřil. Tam nechoďte šupřil. Kdo jde mírnou? Hele, chlapi, jdou mírnou. No, to jsou prostě rouškové. Pojď, my tam budeme první. My tam budeme první. Dej mi ruku. Ne, s rukama, jo. Spadnu za kůže. Vyběhneme. Kdo nebude moc, tak vyčí zastaví a odpočne si, jo. Hele, koukaj, jak jde místo. Ona nemá elektro. To je dobré. Viděl jsi tu holku, jak neměla elektro a šlapala? Viděl.
Stavy. Čau! Tady je kamen! Dobře. A už jsme skoro nahoře. Už jsme skoro nahoře. Máme výtah prý. Jo. No, akorát babička nemá řízení. Já, tady se můžeš vyběhnu sama. Co to nesou? Pavoučina. Ale a už se blížíme k místu naší cesty. Zdravo, jo vlastně, pejkátko máte tam. Jsme ještě tady čekali na známý, tak kdyby se objevili, tak se křížový vrch. Jo, se dál mám být nemusím. No, vypadá to, že rozhleda je otevřená. Tak se půjdeme podívat dovnitř. A potom si opečeme buřtíky. Tak si jdeme udělat malou prezenčku. Hoří ohnínek, hoří. No, tak se jdeme podívat nahoru. Tady dělával můj děda. Tak podívejme. Dudu. Tak počítáš. Už jsme to zapomněli. Nevím, to byl takový tady toho, jako ty klenek. Ale to si pamatuješ, ne? Jasně. No. Co děláš? Papi, chci spát. Tady to bylo? Jo, je to možný. Ano, jdeme za váma. Tak jsme nahoře. Teče to tu pěkně teda. Výhled fakt parádní teda. Ale babuška! Ale babuška! Tak co zlatí, dobrý? Ale tady je! Tady je hezký lesa! Už se do každého okýna. No, to víš. To se musí věď. A na dědu jsme zavolali, víš? Je taky peruška. Děda nám zamával. Jo, teda to mi ho znají. Tady máme větší čupy postavit. Jo, ale my můžeme jít tak po druhé straně tou stezkou. Tou naučnou. Vlastně zpátky Andrý. My můžeme jít tou naučnou stezkou. Můžeme, můžeme. Co to je? Ne, zavře to potom paní, pojď.
poznáš, kde co je, Rami. Jo, jo, viděl jsem, neboj. Kde je ten zámek? Hele, hele, stůj. Potišu. Tak chodíš. Tam, tam. Tam, tam. A kde je tam jeden zámek? Ne, počkej. A jdeme pomalu dolů, Hej, dělí. Počkej, já první. Slovičky. Tady je to moc. Tady je to krásný. Babi. Jsou koncerty. A teď opravdu to tady, Takhle to tu bylo vlastně rozbouraný. Jaro 2004. A to jako spadlo to samo od sebe, nebo? No, ale to asi to. Tak, spadlo takhle. Takhle to bylo zdevastované. No, tak tam potom bych jít nechtěl teda. Jíma. Hele, a sluníčko? Pak bychom zatím mohli jít tou naučnou stezkou, ne? Jak říkala Dáša. Můžem. Když bylo ostatní, tak můžem. Určitě. Tak uvidíme. Ježidlo. Neváhej a peč. Ukaž. Tady můžu peč. Ježidlo. No, když budeš mu píkat? Ne. Tak pojď tady. Tak děláme žvejkačky. Dám. Už jsem do nožičky. Ještě ne. Uvidíš. To poznáš na tom. Děkuju. Tak já ochutnám, jo? Je to dobrý? Tak a už jdeme pomalu dolů. No, to neznám. Děkuju. Tak máme po výletu a už jdeme pomalu k autům. A pofrčíme domů. No, bušty jsme si opekli, pivečko dali, pokecali. Takže super. Paráda. To je netopír? Ty jo. Já bych to chtěl. A děkuju, co říká, jo?